Název mu dalo oblíbené ovoce, které právě touto dobou dozrává. Tradice třešňového jarmarku byla v Sobotce na Jičínsku letitá. Loni se na ní podařilo navázat, takže se i letos mohl stát v sobotu 7. července závěrečnou tečkou za Šrámkovou Sobotkou. Na náměstí řemeslné rukodělné výrobky, keramika, dřevo, proutí, ale i něco k mlsání, soutěže, zkoušky šikovných rukou a k tomu všemu i příjemný jazzíček. Řekli jsme se s kolegyní Renatou Holubovou, že Sobotka potřebuje oživit a vzpomněli jsme si, že asi v 80. letech se pořádaly třešňové jarmarky na závěr festivalu Šrámkovy Sobotky. Tak jsme se v loňském roce rozhodli, že tuto tradici obnovíme a letošní ročník je vlastně druhým nebo prvním, protože první jsme považovali za nultý. Loni jsme zjistili, že nám Praha a velká města sebrala farmáře, takže nemůžeme získat lidi, kteří něco pěstují, sami produkují, protože všichni nám odjíždí a jsou vázáni do Prahy, takže tady máme bohužel mezeru v tom, aby nám prodávali české ovoce, českou zeleninu a brambory a podobně. To znamená, že na třešňovém jarmarku schází třešně? Letos se nám podařilo, počasí přálo a třešně jsou tady, jsou k prodeji, ale je to maloprodukce spíš z našich řad, kterou jsme doplnili. Na Soboteckém náměstí pak dostali prostor i malí Sokolové s rodiči. Den předtím účinkovali na pražském všesokolském sletu a i tady ožili duchové. A jak se tak Sobotecké náměstí veselilo, zajímala nás i další budoucnost jarmarku. A hlavně, jaký bude ten příští v roce 2013. Na další ročníky chceme určitě zase pozvat neziskové organizace, které tu byly loni i letos. Doufám, že jejich řady se zase rozšíří o nějakou další organizaci, protože smyslem tohoto jarmarku je prodat české místní lokální produkty a dát vydělat vlastně neziskovým organizacím na jejich provoz, který v letošním roce je určitě podfinancován ze strany ministerstev i kraje a tak touto formou jim vlastně pomoci. Byli bychom rádi, kdyby se podařilo ještě zapojit více spolků, soboteckých spolků, ale to není nové, to je stejně jako v loňském roce velký problém, protože všichni něco produkují, ale málo kdo chce něco prodávat a jít se svojí kůží na trh a stoupnout si do stánku.